Číselný obor 0 až 100, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 70 a zároveň menší než 95. Vybarvěte žlutě. Jsme již na konci sešitu, takže bychom si to mohli ještě více stížit. To znamená, že já vám budu zase jenom ukazovat. Ze začátku napíši i dílčí výsledek. Zase ukážu ale číst vám příklad nebudu. Zkuste počítat tak rychle jako já. Tak jedeme. 48 53 71 62. Nyní nebudu ani psát ty dílčí výsledky. Rovná se 91. Protože 78 plus 5 rovná se 85 plus 6 rovná se 91. Další příklad. Rovná se 77. Malá kontrola: 93 minus 8 rovná se 85 minus 8 rovná se 77. Tak další už zvládnete sami. Ještě tady máme něco žlutě, takže já si tady narýsuju takovou číselnou osu větší než 70. Takže takhle s názorním, menší než 95, s názorním takhle, je to a zároveň, to znamená, že obě dvě podmínky musí platit na jednou. 53, hluboko před 70, nic, 62, trochu blíž, ale také nic, 91, ano, to tady mezi těmi čísly leží. I 77 bychom našli někde. Tady krátká kontrola. Máme. Výborně. Takže vy se puste do těch příkladů. Pokud vám to nejde, pomozte si třeba číselnou osou, ale nyní už bychom se měli vypořádat s tím, že počítáme v hlavě, čili pamětně.